Jednoho temného dne byla noc. Byla velká tma. Nikdo neviděl. Viděl jen temnou zem. Šlo kolem malé dítě. Žabky. Já se strašně bojím. Ne. Šlo. Nikdo ho neviděl. Byl tam sám. Najednou se kovedlo. Spadlo. A nic najednou neviděl. Když se probudil, byla všude zelená zem. Všude. Najednou usnulo. Spadlo z vysoké skály. Ale nikdo nevěděl, kde teď je. To už se stalo navždy tajemství.